tak Beer Challenger se stal i ke mně, takže se pokusím vypít tohleto pivo. Nominoval mě Míra Souček, tak si rade na to, zkusíme to. Pouze dva biatlonisté dokázali v úvodních dvou olympijských disciplínách sestřelit všech 30 terčů. Rakušan Krištof Zuman a Čech Ondřej Moravec. A střelba byla obzvláště důležitá v dnešním individuálním závodě. Za každou minulou Je to hnus, jo. času byla připočítána všem závodníkům minuta navíc. Tak dále bych chtěl nominovat Péťu Kejdu, potom Pavla Svobodu alias Boba a Káťu Soukupovou. Tak good luck.